Mm-hmm. Okamžik. Prosím. Bonbony bych prosil. Kdesi. Ne. Tam ty. Ahoj, prosím. Ne, ty vedle. Ah. Tak. Prosím, krav. Tak promiňte. Je to v pořádku. Promiňte. 10 deka, prosím. Ano. Poslyš, ty nějak kuláš? Ne, to já od malička, Herr Lager, komandant, to zase přejde. To pochybuji. Povolání? Průvočí, říšské dráhy. Spekulace? Ne, podal jsem vězňům do vagónu chleba. To byla smůla. Luterán? Ne, katolík. Katolík. Teď už tě to nepřejde. Stoj. A tamhle, ještě trochu. Trošku to zaber, no. Dobře. Teď se hezky otoč, ano, otáčej se, tak. Tak, stůj. Dobře. Oto? Je to skvělé. Aspoň se otoč. No. Ohromně to sluší, jen počkej. Celá zedlit s námi bude zážit. Dobře, tak podblíž ke mně. Lagemeldung. Über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindlicher Luftverband. Ich wiederhole. Über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindlicher Kampfverband. Und nun setzen wir unser Programm fort. Ode dneška budeš Ingeborg. Je to staré severské jméno. Pamatuj si to. Ingeborg Kukuk. No? Frido, ty máš znamenitý vkus. Znamenitý, ohromně jí to sluší. A kde pak si vzala ty náušnice? Ty první to svinstvo budu ti to dal. Promiň, Frido, já už mlčím. To stačí. Můžete jít. Viděl jsi to, ani nám nepoděkovala. Je to v ní uvnitř. Je to v ní jako jed. Jaký jed, Frido, co to povídáš? No to jaký, to je ten její původ, to... Frido, ty sama si chtěla dcerku, pravda? Chtěla jsem ale vlastní dceru, krásnou, pyšnou, tvrdou Ingeborg, z Rigy, která umí plavat, která umí jezdit na koni. Se, Frido, můj já vlastní krev, aby byla já, jako já, když jsem byla ono, ale já tě ujišťuju, Frido. Frido, proč to děláš? Seď. No, teď se uklidni. Proč si pořád prohlížíš ty fotografie? Jaký to má smysl? Co bylo, Frido?
nic nezměníš. Není mi ještě 40 let. Frido, já tě mám přece rád. Přednout! Zůstaň! Dej to. Vidíš? Pes, a jakou má hrdost. Běž pryč, Cento, běž! Všechno, co tady vidíš, ti patří. Všechno je tvoje. Ale nikdy si to nesmíš vzít bez dovolení. V tomhle domě se hrdost cení nade všecko. To nic, Cento. Ta bude naše. Co tě tak zdržela? Nic, jen Cento. Proč mi pořád lžeš, prosím tě? Já vím, že jsi byl za ní. Frido, co zas máš, pro Boha? Nech toho. O to. Já to tak nemyslela. O to. Jestli pak víš, jak se tomuhle řekne. Paradise of... Nesmějte se, kašubáci. Vaše spolužačka Ingeborg k nám přišla z veliké dálky. A například jižní Němci užívají takový výraz. Paradise Apfel. Jablíčko z ráje. Vy máte ve své řeči daleko větší pitomosti. Kuku. Vstaň, ale. Narovnej se! Komu vděčíme za dar jazyka? No, kdo je ten velký dárce? Johann Wolfgang von Goethe. Friedrich Schiller. Gustav Reiter. Bratři Grimmové. Adolf Hitler. Ano. Ano, samozřejmě, ale ještě to není ono. No tak děti, přemýšlejte trochu. Kdo nás naučil mluvit? Víš to ty? Přece maminka. Ticho! Tady to máte. Mateřština. Ona jediná z vás pochopila princip věci. Za pár let bude mluvit německy líp než vy. To je možný, ale zatím je to přivandrovalec.
Sedni si. Stavba věty a větný rozbor. To si napište velkými písmeny. Diktuji. Naše mateřština. Co máš k svačině? Tlačenka. Dál nemáš nic? Máš chuť? Ty jsou pane učitel. My to na tebe nepráskneme, že jo? Yes, ein Paradise Apfel, jak ty říkáš, na? Takhle by ti to kukačko nechutnalo. To chce posolit. Sůl?